Roušky. Slovo, které i u nás v nemocnici skloňujeme několikrát denně. První dodávku jsme dostali zcela nečekaně v neděli 15. března v podvečer. Od ředitele firmy Vestibul Interiér Jana Rušeje ji osobně převzal ředitel nemocnice Jiří Haverland. Tady dáváme dvouvrstvu bavlnu, kapsičku, aby se do toho mohl dát případně filtr nebo alespoň ten papírový kapesník. Firma z centra Ostravy se před krizí věnovala hlavně renovaci starého nábytku. Celou naši prodejnu jsme přestavili na šicí dílnu a začali jsme šít roušky, kde máme tucet dobrovolnic, které jsou úplně skvělé. Chodí za náma lidi, nosí nám svačiny. Ty skvělé ruce postupně jen pro fakultní nemocnici ušily 1000 roušek. Dobře, díky taky. Nasle. A od spřátelených firem Co kafe a Čerstvý Boby přivezl Jan Rušaj několik kilogramů kávy, které samozřejmě okamžitě putovaly na oddělení. Určitě můžeme si vyzvednout ty roušky. Jo, není problém, dneska ve 4 hodiny. O pár dnů později se kanceláře oddělení komunikace i marketingu změnily doslova v rouškové překladiště. Nese další várku! Tady toto jsme dostali od vietnamské komunity, která nám darovala 400 roušek a 200 kusů rukavic. Všichni holky, chlapi, které umí šít, tak my kupujeme 1000 metrů lapek a rozjedáme 7 míst a oni šijou a každý den sbírám a předávám. Tady toto je od dobrovolnic, které nedostali naši látku, ale nosí nám to sami na vrátnici domova sester. Já jsem to našla na Facebooku a tak jsem si řekla, že aspoň pomůžu, když sedím doma, tak co mám dělat, že teďkom. A když mi chlap pomohl s tím, že hlídal malého, tak říkám, tak aspoň pomůžu, když už nic. Tady toto jsou roušky, které nám dodala firma Fantasy Obchod. A tady toto je celá taška, kterou nám dodala Facebooková skupina Ostrava šije roušky. Všechny roušky od dobrovolníků projdou centrální sterilizací a poté je dostanou pacienti při propuštění domů anebo personál na cestu do práce a zpátky domů. Budeme rádi za každou roušku, která nám tady přijde a kterou nám tady dobrovolníci přinesou. Moc děkujeme. Zůstaňte zdraví fyzicky i duševně.